téma je 8 rad, jak se motivovat na cestě k vašemu cíli. Téma, které souvisí se začátkem tohoto roku 2021, protože předpokládám, že máte určité sny, přání a předsevzetí, takže pevně věřím, že vám ty rady, které já mám osvědčené v praxi, pomůžou v tom, aby vy jste dokázali do toho svého osobního cíle dojít rychleji. Já si pamatuju, že když mě bylo nejhůř, nebo když jsem byla na dně, nebo když mi něco nevyšlo, tak jsem ztrácela moji motivaci. Zkrátka mi to nešlo. Dívala jsem se kolem sebe a viděla jsem lidi, kteří směřovali ke svým cílům, plnili si svoje sny a vypadali pořád, že jsou jakoby plní energie, plní nadšení, pořád o tom mluvili a tak dále. A ve mně to vyvolávalo chvílema takovou skepsi, protože zrovna v tu dobu mně to nešlo. Nešlo mi najít v sobě takovou tu vášeň, probudit v sobě takovou tu energii, zkrátka nešlo mi se za Boha namotivovat. A tak jsem přemýšlela, co s tím, a začala jsem tenkrát dělat ty jednotlivé kroky, které jsem potom později zkoušela v té praxi. A tak bych vám dneska předložila takových 8 typů, které opravdu fungují, pokud nějakým způsobem jim dáte určitou pozornost, dáte jim zkrátka šanci. Ono s tou motivací ještě je takové zvláštní to, že když ji nemáme, když jsme demotivováni a když zkrátka jakoby neděláme nic, tak si vyčítáme, že neděláme nic, že nám to nejde, že se neumíme nastartovat, zkrátka jsme z toho zklamaní, jsme z toho přešlí, jsme z toho frustrovaní. A na druhou stranu, když se v tomto období přemůžeme jenom vůlí nebo na základě nějakého logického pochodu k tomu, abychom něco vykonali, tak už po chvíli ten tah na branku nebo tu energii zkrátka ztrácíme, protože to není jakoby z nás, není tam taková ta energie, která nás žene dopředu prospěšně, ale je to proto, že si to nějakým způsobem jenom poručíme nebo že to udělat v uvozovkách musíme. A potom většinou s tím taky přestaneme a samozřejmě si naložíme těch negativních emocí ještě víc, takže si potom vyčítáme, že jsme něco nedotáhli, že jsme nějakým způsobem něco přestali dělat, že nedokážeme jakoby tu věc dokončit. Takže je vlastně i jedno, jestli ve stádiu, když demotivovaní jste a když se cítíte špatně, s tím začnete nebo nezačnete, protože ten váš mozek, ať už to uděláte tak nebo tak, vyprodukuje ty negativní myšlenky, které vás stáhnou do toho negativního smýšlení a to už všichni víme, že to k ničemu nevede. Takže jakých je těch 8 takových těch mini rad nebo doporučení, které vám na té cestě jakémukoliv cíli pomůžou, které vám pomůžou najít vlastně v sobě tu chuť neustále jít dopředu. Ten první bod, který z mého pohledu je důležitý, je ta prvotní volba. To znamená výběr myšlenky. To je pouze a jenom ve vašich rukou. I když teď budete v totálně negativní situaci, i když si budete připadat, že hůř už vám nemůže být, to, na co myslíte, byť si to možná nyní vědomě neuvědomujete, si vybíráte vy sami. Takže ve chvíli, kdy se chcete nějakým způsobem naučit neustále se vnitřně motivovat a posouvat se dopředu, tak ta první věc je naučit se volbě pozitivního myšlení. A to, jestli vy budete směřovat ty vaše myšlenky na to, co se vám děje špatného, anebo jak to může špatně dopadnout, anebo jak vlastně to nezvládnete, anebo jestli to vaše myšlení dokážete směřovat a koncentrovat na ty pozitivní myšlenky, to znamená, jaký by mohl být výsledek, kdyby se vám to fakt povedlo, co by vám to přineslo, čím by to obohatilo váš život, tak ta primární volba, ta je na vás. Takže první věc je volba prospěšných pozitivních myšlenek. Druhá rada nebo druhým bodem je pustit ty myšlenky k
které jsou, anebo spíš pustit ty zkušenosti, které jsou. A teď nemyslím to, že z negativní situace nemáte pozitivní zkušenosti. Naopak, z negativních složitých situací máme vždycky zkušenosti, které můžeme zúročit dál. O tom jsem mluvila i v mém novoročním vysílání. Ale chtěla jsem říct, že nelze neustále ulpívat na tom, co bylo, ve smyslu toho, že si budete připomínat, co se vám nepovedlo. Jo? Vždycky je dobrý, aby ta energie mohla proudit a aby vám mohla pomoct vědomě vytvářet ten cíl, to, co chcete, a naplnit ho, tak musíte energii nakoncentrovat k tomu, co můžete změnit. To znamená, to, co už změnit nemůžete, vždycky si položte otázku, můžu tuto věc, na kterou neustále myslím, ještě změnit? Pokud je odpověď ne, tak je na vás, abyste dokázali ty myšlenky stáhnout na jakoukoliv jinou věc nebo situaci ve vašem životě, kterou zkrátka změnit můžete. Takže druhá rada nebo druhý bod je pustit neprospěšné věci, které již nemůžete ovlivnit. Třetí radou je vaše okolí. O tom jsem mluvila už mnohokrát, ale ve chvíli, kdy opravdu se cítíte demotivováni, nemáte energii, nemáte sílu a přitom víte, že chcete vykročit na tu cestu, která vede někam, kde chcete být, musíte eliminovat negativní vlivy ve vašem okolí ve smyslu těchto lidí. Můžou to být i lidi v rodině, můžou to být lidi v okruhu přátel, můžou to být známí, můžou to být dlouholetí kamarádi. Ale ve chvíli, kdy vy vyrážíte na tu cestu, tak minimálně na nějakou určitou dobu, pokud víte, že ty lidi jsou negativně naladění, že vám nedůvěřují, že vám spíš ukazují to, co se vám nepovede, než to, co se vám povéct může, že vás stahují do minulosti a vypráví vám, co se vám kdy nevydařilo, tak s nimi omezte nebo úplně ukončete kontakt, nemusíte je úplně vyškrtnout ze života, ale zkrátka omezte ten kontakt alespoň v době, kdy s touto cestou začínáte a kdy se potřebujete dostat energeticky do nějakého stádia, které budete schopni stabilně udržet. Takže i kdyby na dobu určitou, omezte kontakt s lidmi, kteří do vás pouští jedy. Ať už vědomně nebo nevědomně, ať už proto, že mají sami problémy, nebo proto, že potřebují ten svůj přetlak nějakým způsobem pustit, omezte ten kontakt, protože bez toho se nepohnete dál. Je to úplně to samé, jako kdybyste třeba chtěli vyčistit nějaké jezírko a všecko byste odstranili, všechny nečistoty byste odstranili a nechali byste tam třeba někoho, kdo by do něj každý den nalil aspoň trošku bahna. Tak dobře, neskalí vám tu vodu úplně, ale znečistí vám ji. A pokud to bude dělat pravidelně ve chvíli, kdy vy čistíte, tak si představte, jak asi rychle vám vydrží motivace neustále čistit vodu, kterou bude neustále někdo špinit. Asi moc dlouho ne. Takže ve chvíli, kdy hledáte svou motivaci, kdy hledáte to svoje nakopnutí, kdy potřebujete se na tu cestu vydat, eliminujte styky s lidmi, kteří vám prostě tu prospěšnou energii neumí předat. Bod 5. Připravte se na překážky a neberte je tak, že jsou špatné. Ve vašem životě jsou to zkoušky, které musíte překonávat, protože bez nich by ani de facto ten naplněný cíl anebo sen neměl pro vás tu váhu, neměl by pro vás ten smysl. Zkrátka, byste si ho tolik necenili. A důležité je nepřecházet nebo překonávat věci lehké, ale překonávat věci správné. To znamená, i kdyby ta překážka byla lehká a nevedla nikam, tak většinou ta překážka, která je složitá a těžší, vede někam. Takže vždycky si říkejte, že vy jdete po té správné cestě a rozhodně to není ta nejjednodušší cesta, protože ta nevede nikam. Bod 6. Velmi takový bod, rozšířený bod, který je o sebelítosti, kterou je nutné nějakým způsobem jakoby otočit. Ve chvíli, kdy my se pohltíme, necháme pohltit tou naší sebelítostí
a začneme si vyprávět, jakoby, jak na něco nemáme, jak na něco nemáme schopnosti, talent, věk, teď nás nikdo nepodporuje, zkrátka najdeme x důvodů, proč se můžeme litovat, tak naše motivace klesá. Klesá a dokonce klesá pod bod nula, jo? Protože ta energie, která jakoby z vás proudí, kterou vyčerpáváte těmito úvahami, je extrémně silná. A vy to musíte zastavit a nějakým způsobem to otočit. To znamená, ty vaše představy, které vám proudí v té hlavě a díky kterým se vlastně rochníte v tom, jak jste tedy nemožní a neschopní a možná už starý na něco a tak dále, tak je otočte a začněte si vytvářet v hlavě zcela vědomě představy o tom, jak to dokážete. Říkejte si, proč to můžete dokázat, protože to dokázalo třeba x lidí a někteří neměli ani ty podmínky, jako máte vy, byť vy si myslíte, že je máte nejhorší, protože máte zdravé ruce i nohy, protože jste odhodláni to dokázat. Zkrátka najděte si ty důvody, abyste mohli tyto neprospěšné myšlenky nahradit těmi prospěšnými. Je to hodně důležitý v tom řetězci těch motivačních kroků. Bod 7 je o činnosti. Mohla bych vlastně říct, že je to o tom začít makat a začít něco dělat. Protože neúspěch není to, že se vám to mnohokrát nebo několikrát nepovede. Neúspěch není to, že se vám bude chtít občas brečet, občas se na cestě zastavíte, občas půjdete pomaleji, občas si zanadáváte. To není neúspěch, to je všecko ta cesta. Neúspěch je přestat něco dělat. Pokud to vzdáte, tak potom se dá hovořit o neúspěchu. Dokud po té cestě jakýmkoliv způsobem jdete a děláte ty jednotlivé dílčí kroky, tak jste na cestě k úspěchu. To si někam napište, protože to jsem velmi dlouho já nedokázala přijmout. Před lety jsem s tím docela bojovala a přitom je to tak jednoduché. Ať se cítíte jakkoliv, ať vám je jakkoliv, ať jste v jakýkoliv situaci, tak dokud po té cestě jdete a děláte byť minimální kroky, tak jste na cestě k úspěchu. Pokud se zastavíte a přestanete ty kroky vědomě dělat, tak teprve potom lze hovořit o vašem neúspěchu. To je věta, která ve vašem životě může mnohé změnit, pokud ji správně uchopíte a pokud se zdravě naštvete. Poslední, osmou radou nebo bodem je neochvějná víra v to, že to dokážete. A je to vlastně o tom, že budete trpěliví a že pochopíte, že to těžké, co procházíte nebo co máte za sebou, za to stojí nebo za to stálo, protože jenom z toho můžete načerpat sílu, jenom z toho můžete načerpat zkušenost. A já bych chtěla říct, že ve chvíli, kdy my máme pocit, že ty vnější vlivy nás opravdu stahují někam do pekla, tak je dobré si uvědomit, že i z frustrace, z bolesti a z úplně šílené situace, která tak vypadá, lze udělat motivační věc, protože se na sebe můžete buď zdravě naštvat a říct si, že to dokážete, anebo můžete stagnovat, zůstat stát na místě a říct si, že to nedokážete. Ale ta volba je na vás. Je to úplně stejný, jako když si vezmete dva lidi a představíte si, že jsou ve stejné situaci. A znám dokonce takové dva lidi, kdy byli v podobné situaci, oba ty lidé vyrostli v dětském domově, oba neměli rodinu, oba měli těžký životní start, dokonce tam bylo nějaké týrání. Prostě životní start těchto dvou lidí byl velmi podobný. Proč jeden z nich se dokázal na ten svět a na sebe zdravě naštvat a jít si za svým cílem a dneska to je velmi úspěšný člověk, a proč druhý z nich zůstal stagnovat a 10 let propadl vlastně alkoholu a 10 let se potácel na takové té hraně společnosti, kdy teda pil alkohol, okrádal lidi, pak nějakou dobu žil na ulici. Oba ti lidé měli opravdu stejné, skoro úplně stejné výchozí podmínky.
A já toto říkám proto, že vy, ať jste v jakékoliv situaci, se můžete dostat kamkoliv chcete. Takže pokud máte už svůj cíl nebo záměr, pokud ho máte, tak je to fajn, pokud ho nemáte, tak jsem včera k novoročnímu vysílání dávala link na záznam videa, kde říkám, jak si vlastně určíte a najdete ten váš záměr. A pokud ho máte a pokud už nějakým způsobem víte, že tento rok ho chcete naplnit a vyrážíte na cestu, tak zkuste aplikovat těchto 8 rad. A já budu moc ráda, když mi dáte zpětnou vazbu, jak vám fungovaly. A pokud máte nějakou, která se osvědčila vám, tak se neváhejte podělit s ostatními. Takže pevně věřím, že jste si z mého dnešního povídání něco vzali, něco, co pro vás bude podstatné, něco, co vás nějakým způsobem popostrčí dopředu. Děkuju, že jste přišli na toto vysílání a budu se na vás těšit zase zítra u živého vysílání tady na stránce Detoxikuj život. Mějte se krásně.